Naše ústa můžou otevřít dveře démonským silám. Rozumíte? Démonské síly potom mají jakoby přístup k tvému životu, když otvíráme svoje ústa a jdeme přes nějaké hranice, kde už nejsme v Duchu svatém, ale jsme v těle. A je to jako rozjetý vlak, znáte to někdy, nasedneš do vlaku a jedeš a nedokážeš to zastavit. A jedeme a jedeme a jedeme. Musíme zatáhnout tu záchrannou brzdu, zastavit ten vlak, vystoupit možná z toho vlaku. Protože to je jedna brána nebo jedna věc, která otvírá dveře démonským silám. Ty duchové potom přicházejí a víš, co dělají? Začnou tě trápit. Ty nemůžeš spát, ty nemůžeš mít klid, ty nemůžeš mít pokoj, stůněš v duchu, stůněš na těle, protože mluvíme proti někomu nebo proti něčemu, máme reptání a zoufáme si, ale to nejsou správné věci. Místo toho, aby jsme dobrořečili a modlili se k Pánu Bohu, protože jedině On dává východisko. Jedině On dává moudrost na to, aby jsme prorazili a věděli v moudrosti Boží, jak řešit tu situaci. My to takhle nevyřešíme. Kolikrát jsem tady říkal, že když na někoho třeba máme stek nebo s někým máme neschody, tak tomu člověku, když my o něm vlastně nadáváme nebo o něm špatně mluvíme, je mu to jedno, on spí v pohodě, ale my nespíme dobře. Rozumíte mi? A to jsou přesně ty démonské síly, které mají přístup k tomu, aby tě trápili v noci, mluvili k tobě, když řekneme to české slovo, vytáčeli tě, a my nemůžeme spát. My jsme rozespalí, ráno jsme naštvaní, jsme unavení a naše srdce neprožívá pokoj. Teď chceme jít do Bohu, tisíc věcí křičí v naší hlavě, nebo tisíc hlasů křičí v naší hlavě, nechoď se modlit. A my nemáme pokoj. Nemáme společenství s Bohem. A jak jsi ztratil, nebo ztratila společenství s Bohem, je to to nejhorší, co můžeme mít. My musíme zatáhnout záchrannou brzdu, zastavit ten vlak, učinit pokání a začít dobrořečit. Začít se dívat na tu situaci jinak. Prosit Boha o pomoc. Prosit Boha o moudrost. Prosit a koukat, dívat se do písma Božího, jak Bible mluví o tom, co máme v té konkrétní situaci dělat. Protože Bible má odpověď. Bible má odpověď na všechny situaci. Takže to je jedna věc, jeden způsob, kdy my křesťané otvíráme dveře démonským silám, aby oni opravdu mohli vcházet do našeho domu, když lořečíme a reptáme a mluvíme. Víte, řeknu vám jenom takový podobenství. Dejme tomu, je nějaký pastor v nějaký církvi a zrovna udělal nějakou chybu, třeba zrovna něco prostě nezvlád, nebo něco řekl špatně, nebo nějak se zmýlil. A teď lidé jdou ze shromáždění domů, teď si sednou a už jedou. A ten náš pastor a tohle a jedou, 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 jedou. A až budeme nahoře v nebi, tak se tam ukáže ta obrazovka a teď se tam přesune ta kamera nebeská do takového pokojíku, kde sedějí ty lidi, třeba dejme tomu nějaký Karel a Ivana, a teď tam mluví proti tomu pastoru a mluví a reptají a tohle udělal špatně a tohle se nám nelíbí a tohle mi měl dělat. Pak se ta boží kamera přesune ve stejný den v 7 hodin večer na toho pastora a tam uvidíte, jak pastor je někde v nějakém koutku. Pastor, pane, požehnej tu Karla, požehnej Ivan, pomosím, prosím tě, dej jim ty potřeby, které potřebujou. To jsou dvě rozdílné věci. A pak tam cítíme vinu, cítíme se tak špatně. Rozumíte mi? To je přesně to, co ďábel chce. Ale my musíme vidět božíma očima. Každý z nás dělá chyby, každý může něco udělat, my se musíme dívat božíma očima. Nesmíme dát místo
ďáblu. Druhá věc, 2. Korinským, 2. kapitola, pojďme se podívat, verš 10 a 11. Poslouchej. Komu pak vy, co odpouštíte i já? Nebo i já, jestliže jsem co odpustil, komu jsem odpustil? Pro vás jsem učinil před obličím Kristovým, abychom nebyli oklamáni od satana. Boží slovo nám tady říká, že neodpuštění je oklamání ďábla. Jestliže někdo drží v nějakém srdci neodpuštění proti druhému člověku, ďábel ho oklamal. Je to oklamání satana. Přímo. Neodpuštění je velmi důležitá věc a to je druhá brána nebo druhý bod, kdy otvíráme dveře, aby démonské síly mohly vcházet k našemu životu. A trápit a pracovat na našem životě, aby jsme neměli pokoj a obecenství s Bohem. Pán Ježíš, když mluví v 6. kapitole Matouše o modlitbě Páně, tak po modlitbě Páně říká, aby jsme odpouštěli, aby i Bůh nám odpustil. Vidíte to? To znamená, když to vezmeme laicky, obyčejně, selským rozumem, takže jestliže já neodpustím druhému člověku, tak Bůh neodpustí moje hříchy a budu stále furt mít. A jestliže budu mít na sobě hříchy a nebude mít odpuštěný, tak nemůžu volat k Bohu. Protože Bůh mě nevyslyší, protože jsou na mě ty hříchy. Takže to znamená, že Bůh říká, jestliže neodpustíte druhým poklesky jejich, ani otec váš vám odpustí. A jsme v problému. Rozumíte? Tohle jsou skutečný biblický důležitý věci. To znamená, že my máme jenom jednu cestu a jednu věc, co udělat. My musíme odpustit. Bratře a sestro, z mého života to můžu říct takto. Je to někdy těžké. Ale my tady máme Boha. V každém případě, jak já se stavím k tomuto problému. Mám v srdci, vím, že musím odpustit, abych mohl jít před Boží tvář, abych mohl sloužit. Já, kdybych neodpustil a nemám odpuštění, tak nemůžu sloužit. Ztratíš pomazání, ztratíš Boží přítomnost a najednou sami řeknete, hele, ten Jirka, už to není ono. Už to kázání, jak jim, něco se děje. Ano, to jde poznat. Jak se stavím já? Chci odpustit nějakému člověku, který se provinil proti mně, ublížil mě, zradil mě, zranil mě, nebo něco udělal, co mě bolí. Ono není jednoduché, jako, nebo to není tak jednoduché, řekneme, tak my mu odpouštíme a nazdar. Ono to nejde takhle. Co já dělám? Já vyznávám Boží slovo a říkám, Pane, ty jsi řekl, že máme odpouštět. A tak já mluvím k mému srdci. Mluvím k tobě srdce. Odpust. Odpust, protože Bůh to takhle řekl. Pane, vyznávám odpuštění. I když to necítím, vyznávám to ve víře. Vyznávám to ve víře. Odpouštím, odpouštím, odpouštím. A prosím tě, Pane Ježíši, dej mi vidět toho člověka tvýma očima. Tohle je otázka víry, rozumíte? My vyznáváme něco, co necítíme, ale my jsme věřící, my jsme ve víře. My vidíme něco, co necítíme, a jestliže tohle budeme dělat pravidelně, víte, co se stane? Jednoho ráno se probudíš a najednou ten člověk a to neodpuštění, které si měl nebo měl vůči němu, dělá a bude to pryč. Bude to pryč, protože se postavila nebo postavil na víře Boží slovo. Rozumíte mi? Ono to nejde. Nikdo nemůže říct, tak já mu odpouštím, protože ono to tam je. Ale my jako věřící lidé, my vyznáváme Boží slovo. My vyznáváme a mluvíme to, co necítíme a to, co nevidíme, dokud se to nestane. Protože Boží slovo je životvorné, má v sobě život a má v sobě moc a něco dělá. Takže my, když vyznáváme Boží pravdivé slovo a mluvíme k svému srdci, mluvíme k své duši, mluvíme k své mysli a řekneme, ne, budeš odpouštět, budeš plné odpuštění. Budeš milovat toho nepřátele, protože Bůh to tak řekl. Řekl, milujte svoje nepřátele, odpouštějte, žehnejte a budeme to vyznávat a budeš stát na slovu a jednoho rána se probudíš a budeš volnej. Nejenom si vzpomeneš na toho člověka a řekneš, diď, on neví, co dělá. Protože budeš jako Ježíš, ano? Pane, odpusť mu, vždyť on neví, co dělá. Je to pryč. Je to venku. Protože jsme důvěřovali Božímu slovu. Takhle to dělám já.
Ono to trvá možná někdy týden, někdy to může trvat měsíc, někdy to může trvat i dva měsíce, možná u někoho i díl, ale čím víc to vyznáváš, slyšíš Boží slovo a ona pracuje. Ono pracuje. A ty nevyznáváš, já mu neodpustím, on mi dělal tohle, ty vyznáváš úplně opak. Já ho miluju, já mu odpouštím, já se na něho nezlobím. Vyznáváme to, co řekl Pán Ježíš, a pak to je pryč. Protože Boží slovo to vytlačí z tvého srdce. Amen. Protože my na to nemáme. My jsme lidé a já vám řeknu, já se dokážu někdy zlobit opravdu na někoho, když mě podrazí. Ale já musím žít Božím životem. Takže já musím pokárat to neodpuštění a vytlačit ho ze svého srdce Božím slovem. Protože tam Ježíš uvolní na slovo víry to srdíčko. To je druhá věc, jak se bránit démonským silám, protože když je neodpuštění, máš neodpuštěné, když není odpuštění, pardon, nebo je neodpuštění, tak přicházejí démonské síly a trápí naše srdce, trápí naši duši, trápí naši mysl. A my jsme potom neodpuštění, ztrácíme Boží přítomnost, protože nemůžeme přijít k Bohu, protože nám Bůh neodpustí, protože tak to říká Boží slovo. My se s tímhletím musíme vypořádat. Že bratře a sestro, vyznávej Boží slovo. Přicházejí k Bohu, řekni, pane, ty jsi řekl, že mám milovat. Tak já to přikazuju svýmu srdci. Pane, ty jsi řekl, že se mám na něho dívat prostě s láskou a s úctou. Takže já to mluvím do své mysli, protože je napsáno, 2. Korinským 10. kapitola verš 5 je napsáno, uvádíme do zajetí každou myšlenku, aby byla poslušná Krista. Synu můj, pozoruj moje naučení a vyznávej Boží slovo, protože ono má moc. Ono má moc. Proto je tolik křesťanů, který dokážou odpustit i nejhorší věci a koukat se na toho člověka s láskou a s úctou, protože dostanou Kristovy oči. V postavení ve víře, protože slyšení nebo víra je ze slyšení Božího slova. Římanům 10:17, vidíš? A ty, když to slyšíš, vyznáváš, tak se to stane. Takže to je taková, to jsou takové druhé dveře, kdy se brání démonským silám, aby nenapadly naše životy a netrápily nás. Víte, kolik lidí chodí strápených? A když potom s nima rozebíráš jejich životy, tak najednou zjistíš, že oni jsou v neodpuštění, nikoho nemají rádi, furt jenom reptaj, furt jenom mluvěj. Reptáš proti člověku nebo proti pastorovi a potom přijdeš do círky, ahoj bratře, Bůh tě požehnej. Jo, říkáš mi to opravdu tak? Rozumíte? To jsou skuteční věci, které musíme dát z našich životů pryč. Tak druhá, další, třetí věc je, kdy démonské síly přicházejí, je modlářství. Víte, modlářství může být třeba i honba za majetkem. Víte, kolik lidí chtělo být bohatý a když byli bohatý, získali milion, tak chtěli najednou dva. A potom tři. A potom čtyři. A pět. A nikdy není konec. Znáte to? Nikdy není konec. Lidé chtějí víc, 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 víc. Modlářství může být něco, co miluješ víc než Pána Ježíše Krista. A to jsou potom síly, na které přicházejí. Modlářství může být cokoliv, co uctíváš víc než Krista. Ano? Protože Bůh je dostatečný v našich životech. Ve všem. Takže jestliže milujeme a uctíváme něco jiného víc než Pána Ježíše Krista, dopouštíme se modlářství. A modláři nemají Boží přítomnost. Protože uctívají jiný bohy. Boha peněz, Boha alkoholu, Boha žen a tak dále. Je to pro ně víc než Bůh. Oni tím žijou. Oni, když spí, tak jenom myslí, jak se ráno probudí a znovu budou modlařit. My máme především uctívat Boha. My jsme se narodili, znovu zrodili z Ducha svatého, aby jsme uctívali Boha, milovali Boha, šli za Bohem. Ano? Víte, kolik lidí, kteří jsou třeba bohatí, jaký mají strach? Víte, kolik lidí mají zamčené dveře na 10 západů? Kolik lidí mají obavy, aby se ráno neprobudili a banky neskrachovaly a tak dále? Oni eventuálně, já si říkám, hele, já se mám eventuálně dobře, já nemám nic, já mám jenom výplatu na tom a tak. A nemusím se strachovat. Mě nikdo nic nemá co vzít. Mě nikdo nic neukradne. A
A ten druhý milionář vedle mě, co když banka ztroskota, já tam mám 5 milionů, no to by bylo, to bych přišel o všechno. A co ten můj majetek, já mám doma bazény za několik milionů, aby tam elektrika nebouchla. Já takový starosti nemám, člověče. A proto pán Bůh říká, jestli tohle máš, tak to vem, běž, takhle to dej chudým a budeš mít pokoj, budeš mít klid. Je to tak? No, souhlasíte se mnou? Je to tak? Jestliže to máš ve svém srdci, jestliže se strachuješ, jestliže nemůžeš spát, tak to všecko vem ty miliony a dej je chudým a budeš mít poklad v nebi, budeš mít pokoj, budeš mít klid. Jestli se o to nestrachuješ, tak seš nad tím, protože není špatný být bohatý, protože Bůh si tě může velmi dobře použít, ale musíš být nad tím, protože ono nesmějí peníze vládnout nad člověkem. Člověk musí vládnout nad penězma. A to samý ve všech věcech. Musíš vládnout ty nad majetkem, ne majetek nad tebou. Jestliže tohle to někdo má, jsi v modlaření, protože miluješ ty peníze. A hledáš jenom, jak to pořádně zajistit a zaopatřit a všecko pro sebe. Jak říká Boží slovo na jednom místě, znáte ten příběh, kdy je ten člověk, jak nashromáždil, postavil ty 100 doly, nashromáždil ty věci tam a potom si sedl na toho pací křeslo, jedl nějaký rohlík možná, říkal si, tak duše má, je, spí, odpočívej, máš mnoho statku. A co tam je napsáno, pán Ježíš říká ten příběh, kdy mu Bůh říká, člověče, této noci požádám tvé duše a všecko, co si nashromáždil, čí to bude? Vidíte to? Lidé někdy schromažďujou a pak když to naschromáždí, řeknou, tak teď to mám a umřou. A promarnili svůj život. Pozor na modlářství různých věcí. Vůbec modlářství může být i to, že se někdo řídí nějakým snářem. A nebo se řídíme nějakýma těma, víte co, že jsi kozorohu a že budeš mít takový a takový. To jsou všechno modlářství. Pozor na to. Běžme od toho pryč. Boží slovo nám dává a ukazuje, jak máme žít. Ono je návodem pro naše životy. Takže to jsou takové třetí dveře, kdy ďábel potom skrze toto modlářství přichází. Ano, nesmí být nic nad Ježíšem. Nesmíš uctívat nic. Ono takové modlářství může být i televize, věříme mi, že člověk od rána do večera kouká na seriály a nemůže ani spát, jak to druhý den dopadne. A bavíš se o tom a teď někdo vypne televizi a to normálně začneš šílet z toho, že jsi to nedokoukala. No, tak tě tatínek nebo maminka nachytala pěkně na modlářství. Protože jestliže ti někdo vypne seriál, ty z toho úplně jsi vyřízený, tak potom je tady nějaký problém. Neříkám, že je špatný koukat na televizi, ale jestliže někdo v tom je od rána do večera seriály, 392 dílů jsem viděla, 393 díl jsem neviděla, neviděl jsem to, to je hrozný, jak to dopadlo. A šílíme z toho, musíme si dát na takovýhle věci pozor, buďme v pohodě. Když jsi to neviděla, no tak to uvidíš příště, když mu nic nejde. Teď je tady rodina, teď přišel syn, teď jsou tady, teď máme tady jiné věci. Na tohle je času dost. Rozumíte mi? V uvozovkách, ano, protože někteří opravdu uctívají ty televize a uctívají peníze a uctívají majetky a všecko místo, aby uctívali Boha. Protože my jsme bohatí Bohu. Bůh má pro nás všeliké bohatství. A lepší, jak říká přísloví, lepší být chudý s Bohem, než bohatství množství ve strachu. A jak jsem říkal, mnoho bohatých lidí žijí ve strachu. Hle, koukají na burzy, koukají na banky a všecko, mají jenom strach. Takže eventuálně my, co tady jsme, si nic nemáme, máme jenom výplaty, tak máme pokoj, protože se nemusíme o nic strachovat. Ale na druhou stranu není špatný být bohatý, protože Bůh si tě, jak jsem říkal, může používat a můžeš dávat na misie a můžeš opravdu přemýšlet o božích věcech. Dávat tam, kde je třeba, můžeš z toho mít radost, můžeš z toho být požehnaný, ale nesmí to vládnout nad tvým životem. Musíš toho být vládcem ty. Ano? Za čtvrté, 2. Korinským 11. kapitola, půjdu, dejte mi ještě jednou, ještě chviličku. 2. Korinským 11. kapitola, verš 13 a 14. Poslouchejte.
Nebo takový falešní apoštoly, jako jsou dělníci lstiví, proměňují se v apoštoly Kristovi. A není div, nebo i sám Satan proměňuje se v anděla světlosti. Tak, čtvrtý bod. Víte, musíme si dávat pozor, aby jsme nebyli svedeni falešným učením. Tady pán Bůh v Božím slově skrze apoštola říká, že Satan se proměňuje v anděla světla. My na to musíme být velmi opatrní, bratři a sestro. Žijeme to, co jsme se naučili. Já vždycky, když mi přináší někdo jiné učení, tak si vždycky vzpomenu na to, jak jsem uvěřil. Když se mě Bůh dotkl. Když jsem byl znovu zrozený. Kdy mi spadl ten kabát hříchu z mého života. Kdy Bůh ke mně začal mluvit. My musíme se držet učení našich otců, kteří nám předali evangelium, protože u nich byla Boží moc. A to evangelium, které nám přidali, funguje i v našem životě. Pozor na falešní proroky, pozor na falešné učení, pozor na ty falešné nauky, které v poslední době přicházejí do církví. Například o tom, že Ježíš není Bohem, ale že je jenom Synem Božím, falešné učení. Ztrácíme potom to, co v Kristu máme a co v něm vidíme. O tom, že Duch Svatý není osoba, ale je to jen nějaká energie. No, jak to může být energie, když je napsáno, že Duch Svatý mu se může šrouhat, nebo Duch Svatý řekl, dí Duch Svatý, takže energie mluví, můžeš se jí rouhat. Jestliže se někomu můžeš rouhat, pán Ježíš řekl o rouhání Duchu Svatému, to znamená, že to musí být Bůh. Nikomu jinému se nemůžeš rouhat, jedině Bohu. A další učení, že peklo není. Takže peklo prostě není, to zase přichází taky do církví, jenom nebe. Hrozné a hrozné věci. Musíme si dát pozor na falešné učení, protože to je další brána, neboli další otevřené dveře, kdy démoni potom přicházejí a svedou tě absolutně z cesty. A ty potom žiješ, že není peklo, že Ježíš není Bůh, že Duch Svatý není osoba a jsi úplně mimo. Úplně mimo. A že Bibli napsali nějaký lidi, a že to není od Boha, a že Bible si protiřečí a takovýhle věci. A potom ďábel přichází a nahazuje ty zrnka do tvý mysli a my začínáme přemýšlet. Proto je důležité chodit do církve, kde se navzájem pozbuzujeme, navzájem se si radíme, navzájem se posilujeme. Rozumíte? To je čtvrtý bod svedení. Ďábel velmi rád přichází jako anděl světla. Viděl jsem takový příběh, to bylo ještě dříve, to byly ještě videokazety, to ani CDčka nebyly. A tam byl jeden muž a on hledal vlastně ty duchovní zážitky a potom se dostal do různých těch okultních věcech a to. A on měl jednou takové vidění, že se mu zjevil takový jakoby, něco jako Ježíš a on mu říká, já jsem bratr Ježíše. Já jsem bratr Ježíše, ještě mu tam říkal to jméno. Takovýhle hlouposti a nesmysly, co ďábel vymyslí. Podívejte se tam v té Medjugorji, nebo kde to přesně je, jak tam uctívají tu panu Mariu. No to jsou úplně neskutečné věci a tam prožívají lidé nějaký hlasy z Marie a doteky z Marie. A dokonce jsem slyšel, že tam snad vytekly slzy a takovýhle hlouposti. To jsem viděl minule, nějaká romská rodina, to bylo někde na Slovensku, oni měli mikrovlnnou troubu, viděli jste to? A v té troubě, tam na té troubě, ten omastek udělal tvář Ježíše. A oni to přicházeli uctívat, to normálně celá vesnice tam přicházela, klaněla se, jakovýhle věci. Neskutečný věci se dějou na tomto světě a modlářství a Bylo to někde na internetu, ono to opravdu jako ten omastek, nebo co toto udělalo, ale oni, že to je zázrak a přichází tam uctívat a klanět se tomu, ano. To snad není pravda. Dneska se klaní nějakým kostem, nějakých svatých. Vždyť já jsem svatý taky. Co si to o sobě myslíš? Ale když Bůh říká, že jsem svatý lid. Já jsem svatý, Kristu Ježíši. Ty seš sestro, bratře, sestro, sestry. Vy jste svatý. Krvi Ježíše Krista. V jeho jménu a v jeho osobě. Nežijeme už my, ale žije v nás Kristus, tak jsme taky svatý. Taky mě nikdo neuctívá. Já jsem zvědav, až umřu, jestli tady ještě budete, jestli někdo vezme moje kosti a bude tam chodit. No nebude, že jo? Ale jsou takové případy, to můžeme vidět. Jaký ty svatý a chodí a kosti jejich. Máme se klanět Kristu. A můžeme vidět
vůbec, jakoby, co se klaní těm obrazům a všem. A dokonce některý pastoři klidně i řeknou, že to je jakýsi způsob mluvení k těm katolíkům. Ale přeci je napsáno mnohými způsoby, mluvil Bůh k lidem, ale v této době mluví k nám skrze svého syna Ježíše Krista. Jasný věc. Jasný. Takže žádný obrazy, žádný kříže, žádný lampy, žádný kadidla, žádný svíčky. Ježíš, středem celého vesmíru. Všechno na nebi, na zemi, po zemi. Všechno je o Kristu. Poslední bod. 2. Timoteovi 1.7. 2. Timoteovi 1. kapitola, verš 7. Přečtu, poslouchej. Nebo nedal nám Bůh ducha bázně, ale moci a milování a mysli způsobné. Poslední 5. dveře, které jsou otevřené pro démonské síly, je strach. Víte, strach nadělá velmi, velmi špatné věci. Když má člověk strach, tak se bojí a pořád jenom utíká. Celý jeho život je plný strachu a utíkání. Strach není od Boha. Bůh je pokoj a klid. Víte, kolik křesťanů, za kolik křesťanů jsem se modlil, že se báli jít v noci na záchod, na toaletu. Báli se ty tmy. Ale my jsme děti světla. Odmítejme strach. Jestli máš strach, běž za svým pastorem nebo za někou, za nějakým vedoucím, nebo za někou, kdo je díl v Kristu a řekni, prosím tě, modli se mnou, mám strach, bojím se, protože bát se a strach není v pořádku. To tě bude dohánět a bude to celý život s tebou chodit a bude tě to ničit a budeš se bát. Musíš to dát ven. Musíš říct, pastore, modli se prosím tě za mě, vlož na mě ruce, poruč tomu strachu, ať to ze mě jde pryč. Já nechci být ustrašený, já nechci být ustrašená. Strach je démonská síla. Tohle musí to od tebe pryč, protože to jsou démonské síly, které tě strašejí. A potom se nebudeš bát už jenom ty, ale budeš se bát lidí, budeš se bát práci, budeš se bát jít ven a za chvíli tě ďábel tak sváže, že budeš jenom ustrašený malinký kluk nebo holčička. Ale ty se musíš postavit na Boží slovo. Ty musíš říct, nedal mi Bůh ducha strachu a bázně, ale ducha moci, ducha síly. A to je to, co musíš vyznávat. A dostáváme se znovu na začátek, co jsem říkal, kdy vyznáváme Boží slovo. Nemám strach. A musíš konfrontovat ten strach a říct, strachu odejdi z mého života ve jménu Ježíše. Bůh mi dal ducha moci. Bůh mi nedal žádný strach, on mi dal ducha síly. A musíš konfrontovat ten strach. Ano? A nebo běž za pastorem, ať na tebe vloží ruce, dá ti nějaké Boží slovo, postaví se proti tomu strachu, ať to jde z tvého života pryč, protože tě to bude trápit. A pak, jak půjdou měsíce a jak půjdou roky, tak zjistíš, že jsi víc a víc ustrašený, víc a víc ustrašená a začínáš se bát už nejenom tmy, ale začínáš se bát plno a plno věcí, protože duch strachu zachvátí a sváže celé tvoje tělo, celou tvoji mysl, duši a srdce. Pak ty lidi jsou takový ustrašený a všeho se bojí a do ničeho se nepouští. Takže to je taková pátá brána nebo pátý dveře, jak říkám, k tomu, jak se bránit démonským silám. Tyhle ty věci musíme mít vypořádány. Přemýšlejte o tom, pustěte si doma znovu to video a přemýšlejte o tom a vyznávejte Boží slovo a stavte se proti tomu, protože je napsáno, vzepřete se ďáblu a uteče od vás. Vidíte to? Od vás. A kdo se má zepřít? Ty, bratře a sestro, ty se vzpíráš. Takže se takhle můžeš doma postavit a říct, tak ďáble, ve jménu Ježíše, vezmi si všechen strach, všechno to moje neodpuštění, všechny ty věci, všechny ty svoje dárečky, já ti to vracím a mazej o tu pryč. Protože Bůh je na mojí straně. Ten, který je ve mně, 1. Janova 4.4, je silnější než ten, který je ve světě. Dostal si všecko, co máš mít, ale musíš se tomu bránit. Nenech ďábla, aby tě takhle rošlapal, zmanipuloval a zničil. Ty seš ten, který... Víte, co se mi líbí jeden kazatel? On říkal, vy si musíte uvědomit, že vlastně ďábel se vás bojí. Víš proč? Ďábel se vás bojí, protože Kristus je nad vámi. Kristus je s vámi a Kristus je ve vás. Je silnější než ten, který je ve světě. Poslední verš a skončím. Lukáš 11.24.
Lukáš, 11. kapitola, verš 24. Když nečistý duch vyjde od člověka, chodí po místech suchých, hledá odpočinutí a nenaleznadí, vrátím se do domu svého, odkud jsem vyšel. A přijde, nalezne vymetený a ozdobený, tehdy jde a přijme k sobě jiných 7 duchů, horších než je sám, a vedouce přibývají tam a jsou poslední věci člověka toho horší než první. Takže 24, 25 a 26 jsem četl. Písmo Boží tady říká, že když nečistý duch odejde z našeho života a my nenaplníme ten dům něčím jiným, tak ten duch se vrátí, vidí, že je prázdný, pozve dalších 7 horších a přijdou tam a dny člověka jsou ještě horší. Jestliže vyjde nějaký duch z našeho života, hned volejme, ať nás Bůh naplní Duchem Svatým. Protože to je velká, důležitá věc. Protože když přijde Duch Svatý do našeho domu, tak už tam žádný démon nikdy nepřijde. A to je to, co vyznávám i já. Křesťani, kteří jsou pokřtěni Duchem Svatým, kteří věří v Ježíše, kteří jsou naplněni Duchem, nebudou mít v sobě démony. Nikdy. Protože oni nesnášejí přítomnost Ducha Svatého. Takže jestliže jsi plný Ducha Svatého, nemusíš se bát, že démoni budou v tvém životě. Nebudou tam. Nikdy. Bůh nás nevydal pro to, aby démoni v našem životě žili, když věříme v Krista. To jsou věci, o kterých přemýšlejte, abyste dostali sílu, abyste dostali elán, radost. Byli jste takový, jaký Bůh chtěl, aby jsme byli. Protože on chce, aby křesťané byli radostní, měli pokoj, neměli strach, byli plní odpouštění, byli plní síly, nemodlařili, ale uctívali Krista. To jsou hodnoty, které musíme mít v našem životě. Matouš 10:16, tam Bůh říká, posílá vás jako ovce mezi vlky. Proto buďte opatrní a sprostní jako holubice. A tím ukončím. Vidíte to? Posílám vás jako ovečky mezi vlky. A musíte být opatrní, velmi opatrní na všechno, co se kolem vás děje. Proto znovu říkám, jak důležité je chodit do církve. Díky Bohu za lidi, za křesťany, kteří chodí do nějakého místa, kde se setkávají věřící lidi, kde se káže Boží slovo, kde se uctívá Pán, kde ty lidé jsou nějaký čas už Pánu, vědějí, rozumějí a můžou posilovat ty druhy. Protože pak přijde čas a vy budete posilovat další, když neodejdeme do nebe, my už věříme, že to každou chvíli přijde. Ale nikdy nevíme, ano? Proto říkáme, potom, když vyrostete vy, tak zase budete posilovat další, protože budete následovat víry těch našich otců, anebo těch, kteří vám to předali. Jako my následujeme víry apoštolů, kteří nám předali Ježíšovo poselství. Ano? Takže to je velmi důležité. Přemýšlejte o tom, buďte silní, ve vás je silnější než ty ve světě. To si musíte uvědomit. A když se vzepřeš, to říká Ježíš tobě. Nejenom, tady není napsáno, a když se Jirka a Mirek a Zdenka vzepřou, tak ďábel uteče. A nebo někteří z vás, a nebo jenom ty, kteří. Ne, tady je napsáno, vzepři se, ty, každý, kdo přijal Ježíše Krista, vzepři se ďáblo, uteče od vás. A to je Boží slovo. A to můžeš vyznat nahlas. Přes postavit se proti ďáblu a říct, poslouchej, Ježíš řekl, že když se ti vzepřu, tak musíš utíct. Takže já se vzpírám a běž pryč. A jestliže nepůjdeš, tak to řeknu svýmu otcovi a budeš mít ještě větší problém. Protože on neposlech Boží slovo. Pak jsem říct, že otočit a říct, otče, já jsem se vzepřel ďáblu, on nechce jít. Uvozovka. A Bůh řekne, jak to, že neposloucháš mýho syna? Protože když nezastaví auto policajtovi, co se může stát, tak má problém se zákonem. S velkým zákonem. Pak přijedou nějaký inspektor, řekne, jak to, že jste nezastavil? No, tam byl nějaký policajtek. Ale ten policajt má autoritu od nás. Vy jste neposlech vlastně nás. Rozumíte mi? A jde mu ještě, že nějaký Jirka tam bude stát, bude na mě křičet. Nějaká tamhle Soňa, ne, na mě bude řvát, jo. Nějaká Natálka, takový prcek má, bude na mě jako křičet, jo. A Ježíš řekne, ale oni mají potenciál a oni mají pečeť od nás. Takže ty si neposlech mě, rozumíte mi? Bůh vás moc požehnej, mějte dobrý čas.